Útěk z domova. Zlato, kam pak jdeš? Já jdu to do nemocnice. A víš, proč tam jdu? To fakt nevím. No protože to, já se tam jdu podívat na pacienty. Zlato, promiň, ale teď tam nemůžeš. Půjdeme tam potom, jo? Tak dobře, no. Asi musím zavolat chůvu. Ano? Dobrý den. Dobrý den. Co potřebujete? Víte, potřebuji chůvu. Ano, tak to se můžete zeptat tamhle u konvičky. Jo, dobře. Dobrý den. Potřebovala bych chůvu. Ano, já jsem ta chůva. Tak můžete prosím přijít ve 3? Jo, a ještě potřebuji adresu. Ne, to vám teďka říkám. Je to Lipsáčkova 42. Jo, dobře, to vím. Tak jo, jak to, že to víte? No, to je úplně jedno. No, tak dobře, přijdu třeba ve 3? No, tak jo. Tak naschledanou. Ale Elizabeth, já se jdu jenom trochu petát. Au! Ty jo, co děláš? Hrál jsem si. Tak prostě, běž si hrát ven nebo něco dělej, ale hlavně tady nebuď zavřený, protože vidím, že to nevydržíš. Blá, blá, blá. Škoda, že nemám kamarády. Já mám nápad. Utečil. Ty jo. Otevře mi někde. Dobrý den. Dobrý den, já jsem chůva. Dobrý den, já jsem Timmy. Timmy, dobře. Tak jo. Můžu vstoupit? Ano. Dobrý den, dobrý den. Takže můžu tady už být? Ano. Dobře, děkuji. Tak vy si jdete projít? No určitě, jestli na vás spoleh. No tak jo, dědičky. Já jsem šetka. Šetka. A budu vás hlídat, jo? Takže... Taková hned už můžu. Co tady děláš, maličky? Nechceš zajít tou chudinku malá? No. Tak, a jsem tady. Krásné nakupování. Haló. Ano, ano, ano. Tak už jsem zase tady. A jsou všechny děti na místě? Jistě. Ne, nejsou. Co se stalo? No, asi si šli hrát ven. Počkejte, zavolám. Jimmy, Timmy, je večeře. Oni se neozývají. Tak jo, okamžitě zavoláme policii. Dobrý den, policie. Dobrý den. Víte, já mám tady ztraceného syna. Aha, a kde bydlíte? My tam hnedka přijedeme, co nejrychleji. Dobře, Lupusáčková ulice? No prostě, ano, Lupusáčková ulice. Já vám na vás budu čekat venku, jo? Dobře. Počkejte. Haló, jste tam ještě? Ano, jsem. Počkejte, můžeme to prosím vás odložit na zítřek.
Ano, proč? No, protože dneska už to nemá cenu. Protože to my bychom vlastně už toho nenašli malýho, protože je už dost velká tma. Takže ráno, jo. No, tak dobře, neskoušeme. Vám platím jenom 5, jo? No, proč jenom 5? Neuhlídala jste mého syna. Naschle.